Tohle je nejvýkonnější kus vlastně z vaší produkce. Kolik? Zatím. Jediný, co mě mrzí, že se s ním nesmí akrobatit. Na tohle éro jsem se těšil 2 roky. Biker 133 Jungmeister v barvách slavného rumunského pilota Alexe Papány. To je stělesněná nádhera. A kde se vzal tenhle krásný stroj v Čechách? Pardon, teda na Moravě. Nebudete tomu věřit, ale byl tu postaven. Jedná se o 100% repliku, kterou navrhla a postavila firma Podešva Air, která na svém kontě má už spoustu bráchů Jungmeistera, tedy Jungmana. Tak já tady mám Tomáše Podešvu z firmy Podešva Air, který postavil tohleto éro. Co tě k tomu vedlo postavit takovýhle skvost? Tak jednak vlastně je to návaznosti na toho Bikera Jungmana 131. To je pravda, ty vlastně vyrábíš i repliky Bikeru Jungman 131. Kolik jsi jich vyrobil už? No, už 15. 15 kusů, tak to už je pěkná novosérie. No a tohle je vlastně první Jungmeister z tvojí produkce. Ano, první prototyp. Bylo to náročný ho vyrobit? Bylo to náročné, dalo to v podstatě přes 2000 hodin. Ale kdyby někdo měl zájem, může si ho u tebe objednat? Žádný problém. Budeme rádi. Tomáš Podešva mě o stavbě průběžně informoval a zásoboval mě fotkami, ze kterých jsem špatně spal. Připadal jsem si jako puberťák snící o džině Lollobrigidě. No dobře, zas tak hustý to nebylo, ale těšil jsem se velmi. První let proběhl velmi opatrně. Přece jenom jde o nové letadlo a také nový hvězdicový devítiválec Werner Scarlet. Teď tady u čumáku Jungmeisteru stojím se Slávkem Wernerem, což je vlastně výrobce a konstruktér tohohle nádherného motoru Werner Scarlet 9, devítiválec. Slávku, jak dlouho ty vlastně děláš letecký motory? Od roku 92. Od roku 92. Tohle je nejvýkonnější kus vlastně z vaší produkce. Zatím, Kolik? ano. Zatím. Kolik má koní? 158 jsme naměřili na zaběhnutý motoru, takže u toho nového motoru, což je třeba tenhle, tak musíme počítat těch 10% dolů, jako na to. A dejme tomu 160 koní jako sériový zaběhnutý motor, Jo. což je jako by měl originální Jungmeister. Musím říct, že v porovnání s tím Jungmeisterem, který ho lítám, tak tenhle ten mně přišel, že má 180 koní. Relativně mně to tak přišlo jako subjektivně. A co tě vedlo k tomu, že právě hvězdičáky? Tak Honzo, hvězdicový motor je to nejkrásnější, co existuje pro motoráře. Pro piloty taky to naprosto souhlasím. Já miluju hvězdicový motory, prostě mají svůj zvuk a vůbec všechno prostě je to ta zlatá éra letectví, takže já jsem velmi nadšený, že vlastně jeden z mála hvězdicových motorů na světě se vyrábí v České republice. Je o ně vlastně vůbec zájem? Velký. Teďka v téhle době velký, protože všichni se vracíme do těch krásných dob, kdy to bylo ještě hezký to lítání. A kdo si sedne jednou s hvězdičákem do otevřeného letadla, neví, co to potom už je někde do kabiny zavřenej. Je to tak, kdo někdy lítal prostě otevřený letadlo, otevřenýho dvouplošníka s hvězdicovým motorem, tak to v něm zůstane navždycky. A já vidím, že vlastně na Facebooku vidím spoustu lidí, kteří staví repliky s tvejma motorama, já z toho mám ohromnou radost. Takže nejvíc teďko děláš 7válce a 9válce. Teď nejvíc jdou 9válce. Nejvíc jdou ty nejvýkonnější. Ano. To je super.
Druhý let je ještě radostnější. Jungmeister dělá to, co mu konstruktér Anders Andersson nadělil do vínku a tady na Moravě ho postavili jako v roce 1936, když létal při olympiádě. Slyšíte dobře, v roce 1936 se v rámci olympijských her v Berlíně soutěžilo i v letecké akrobacii. Nakonec vyhrál Němec Otto von Hagenburg, ale dodnes se vedou spory, že měli vyhrát naši jedineční piloti Petr Široký a nebo Novák. Jungmeister je skvělý a já se ho nemůžu nabažit. Je pravda sice zima, je listopad, ale já cítím především čistou radost z letu. Jediné, co mě mrzí, je, že nemohu akrobatit. Nedovoluje to legislativa, protože Aero je postavené v kategorii UL a ta prostě akrobacii nesmí. Což je ale obrovská škoda pro tenhle kousek a i pro mě. Hned bych ho prohnal po obloze jako Alex Papána a nebo Otto von Hagenburg. No, dobře, tak skvěle, jako to uměli oni asi ne, ale i tak bychom si to užili a udělali skvělou show. Polítání s Jungmeisterem je krásný a pokud sníš o tom vlastnit nějaký unikát, tak rozhodně neváhej. Přistáli jsme. Jungmeister lítá opravdu jako Jungmeister, mladý mistr. Je to fantastický aero, který se nádherně vodí, je výborně vyvážený, chodí za křidůlkama jako čert, ale přitom je to velmi ochotný, ale zároveň i hodný aero. Velmi dobře se s ním přistává, na pádovkách se chová ukázněně. Jediný, co mě mrzí, že se s ním nesmí akrobatit, protože je v tuhle chvíli v kategorii ultralehkých letadel a to aero rozhodně patří do akrobatického nebe. A já bych chtěl vyzvat všechny odpovědný lidi, kteří se tímhletím zabývá, pojďme v Čechách najít cestu, jak kvalitně a pevnostně správně postavený letadlo podle originální dokumentace může taky akrobatit a aby to bylo i dostupné pro někoho, kdo nevlastní, já nevím, není Babišův brácha, aby to mohl provozovat i někdo, kdo patří do kategorie normální člověk. Já bych se za to moc přimlouval, vím, že to není vůbec snadný, ale když letíte takovýmhle letadlem a nemůžete s ním tu akrobaci udělat a ono je proto zrozený, tak je to prostě smutný a škoda. Ale Jungmeister je krásnej a já jsem vůbec nemohl přistát, to aero mě nechtělo pustit na zem. Já jsem furt lítal a lítal bych, akorát za chvilku zapadne slunce, takže nakonec jsem přistát musel.